Ahoj, já jsem Lenka a tohle je Hurricane Toe Pro od Tevi. Díky této uzavřené špičce jsou vaše prsty chráněny. Zcela nastavitelné zapínání pro bezpečné padnutí. Měkký shockpad systém v patní části zaručuje zvýšenou absorpci nárazu. Nylonová podpora klenby zajistí přirozený ohyb chodidla a lepší stabilitu. Durabration Rubber TM Podešev pro lepší trakci a zvýšenou odolnost. Toto jsou kvalitní sandály s plnou špičkou pro outdoorové i běžné aktivity. Můžete je zakoupit na tevastore.cz.